Tak čau všem, já vás vítám u nového videa na mém kanále, no a dneska tady máme opět Hearts of Iron 4, je to tedy čtvrtá epizoda, jestli se nepletu, a dneska je to taková pohodová sobotní epizoda. Bohužel jsem měl zase teďka takovou menší pauzičku, asi 3 dny, neměl jsem úplně čas teďka vydávat, nicméně máme tady teda konečně zase další epizodu, s tím, že hrajeme opět za naše Rakousko-Uhersko. A dneska bych se teda už ideálně chtěl dostat nějaké té válce, k nějakému tomu jakoby boji. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Nicméně zase děkuji za ohlasy u minulých epizod s tím, že jste mi tam někdo psal zase, že bych měl jakoby délku těch epizod prodloužit, což asi udělám, ale uvidím, no, nějakých těch, řekněme, 25 až 30 minut. Dneska to možná dáme ještě kratší, protože trochu spěchám, ale uvidíme. Nicméně já už to teda pustím. Nebudu to dále zdržovat. Tak. Ano. Výborně. Support artillery. Škoda. Horwitzer. OK. To jsme mohli dát. To se nám bude hodit do našich výzkumů. A za 24 dní už se nám udělají tyto, co to vlastně, ano, ty medium bombry, ano, výborně. Teď mě hodně zajímá právě tady situace se Srbskem, se kterým nemáme úplně dobré vztahy. Tak, výborně, tady se nám vyzkoumala teda další letecká doktrína. Co si dáme zkoumat? Můžeme třeba, no. Artilérie, na to si počkáme až po tomhletom. To nemá teďka úplně význam. Asi dáme tohle. OK. A výborně, naše první pořádná letadla, když to tak řeknu. Hnedka se na to mrknem, že bychom začali pomalu ale jistě vyrábět. Aby jsme s tím úplně nezaháleli. Můžeme možná ještě tady trochu popustit. K čemu to je dobrý? Že to je úplně do záporných čísel. Ty vole, no, aha, dobře. Asi si vyzkoumáme průzkumníky. Nebo ne, že vyzkoumáme, ale pokročíme v jejich programu. Dalo by se říct. Tak, co se týče těch letadel, tak se sem hnedka nahodíme. Mohli bychom je trošku... Nemohli, máme jenom jednu Air Experience. Dobře, nevadí. Ale určitě si sem nahodíme a řekněme, že bychom chtěli třeba obětovat zatím 3 továrny. Vezmeme tady u artilérií a 2 u pušek. Pušek to doplníme, protože tam máme pořád velké ztráty. Nebo spíše velké nedostatky. Popravdě momentálně mám z té války trošku strach. aha, pozor, tak tady se začínají tvořit nějaké první přestřelky. OK. Bulharsko se Srbskem a s Řeckem. A Řecko je ve frakci se Srbskem, zajímavé. Dobře. Jako v tady té situaci bych určitě radši podpořil bych Bulhary. Bylo by docela dobrý, kdyby se jim nedařilo a museli by zažádat o naši pomoc. Tak, myslím, že můžeme teda vyzkoumat ty artilérie. Ano, to je tady.
63 dní, tak to je úplně parádička, nádhera. No, a počkat, Rumuni jsou v tom taky zapojení, aha. Jo, takhle, takže Bulharsko je jakoby, jak se říká, lehce v píči. Můžeme stavět další zbrojní továrny, proč ne? Možná bychom to mohli trochu proložit i nějakou tou civilní. Tak máme poměrně dost politické síly. Otázka, do čeho ji teďka investovat. Asi Naval Research Speed, což se nám bude hodit zase jakoby do budoucna spíš, protože momentálně to loďstvo moc zkoumat nebudem. Ale časem se k tomu třeba taky dostaneme, tak si to sem zatím dosadíme, i když je nám to jakoby poměrně k ničemu. Tak v Mexiku máme zase další přestřelky, nějaké občanské bojůvky. Aha, tentokrát komunisté a dosavadní demokratická vláda, jasně. To bude zase nějaký mini konflikt. Tak, můžeme tady trošku zase vylepšit naše horské divize. Aha, tak nemůžeme, dobře, nevadí. Aspoň jednou, ne, nemůžeme vůbec, nevadí. Možná bychom k ním mohli přidat třeba. Asi to necháme bejt. Dáme si je cvičit. Tak, aspoň jednu divizi. A co se týče tady těch divizí, no, chtělo by to přidat ještě trochu artilerii. A možná bychom jim se mohli hodit třeba Field Hospital. Polní nemocnice, proč ne? Sice nás to bude zase stát strašně support equipmentu a těch artilerií, ale tak. Ty krása, tak tady to máme jako. Kavalérie jsou podle mě celkem efektivní. Mohli bychom zase k ním trochu něco málo přidat. Polní nemocnice asi ne. Support artillery možná. Možná jo. OK, teď se podíváme ale, jak jsme na tom, protože to bude podle mě. Je to celkem bída, ale myslím, věřím, že se to nějak doplní. Relativně v pohodě. Chtělo by to více zbrojních továren, no. Jakože třeba o 10 aspoň, ideálně, ale to je trošku problém ovšem, no. A pozor, přichází velká změna. Vyzkoumali jsme nové zbraně, nový typ. To je velice pozitivní. Takže se asi hnedka nahradíme. Ačkoliv to samozřejmě hodně zbrzdí naši výrobu. Ale je potřeba inovovat. Naše armádní vybavení. A tak tady asi válka skončila. K čemu to zase bylo? Já tomu nerozumím. Oni prostě na sebe zaútočejí. Bulharsko jako efektivně dobíjejí. A pak nic. Tak co se děje, sakra? Co to je? Už je 40% napětí ve světě, což je velice pozitivní, protože nám stačí 50% k tomu, aby jsme na někoho zaútočili. Nevím, jestli se k tomu vyloženě dneska dostaneme, ale už se k tomu velice přibližujeme, minimálně určitě. OK, já už začnu dosazovat ty věci, které nám jsou momentálně k ničemu, ale třeba je v budoucnu použijeme. Tak, máme tady nové kanóny, výborně. Nové artilérie. To je taky skvělá záležitost, se nám to zase strašně zpozdí výrobu, ale. Nebo ne, že spozdí, ale sníží nám to produktivitu na nějakou dobu.
Otázka, co z těle těch linií pro nás momentálně bude výhodnější, když si tady můžeme zvolit, můžeme se rozhodnout. Tohle nám vlastně háže tu stabilitu, tady to nám momentálně nehodí nic, ale tohle nám zase změní popularitu k autoritativnímu režimu plus 10%, což je fajn. Si budeme pokračovat v této linii. Moment. Český parlament. Slovenské domobranstvo. Ty jo, tak já teď nevím. No, budeme pokračovat v této linii. Uvidíme, jak to dopadne. Tak. A v Číně zase nějaké občanské války. Jasně, klasika. Co to je? Protofašist. Jaké jsou tady vůbec politické strany, jako všeobecně? Protofašisti, aha, dobře, jasně, autoritativní, socialisti a demokrati, já ho chápu. Dobře. Tak pušky se nám krásně doplňují. Asi teďka možná vezmeme jednu tu továrnu těm letadlům. Hodíme to k support equipmentu. A pak budeme potřebovat další dvě továrny tady k těm artilerím, které se nám brzy postaví. Nebo doufám. Polsko tady. To by bylo taky jako celkem pěkný dobít, co si budem. Že by to byl takový dost jednoduchý cíl, ale oni jsou tady ve frakci s hodně frakcema. Teda, co jsem to řekl? Ne s hodně frakcema, s hodně státama. Tak a teďka uvidíme jakoby decentní strach. A je v pohodě. Aluminium, jak jsme na tom s aluminiem? Hodilo by se nám, hodilo by se nám. Tak si to tady hnedka vyzkoumáme. Co by nám? Tak. Dokonce jsme očividně dostali i nějaké civilní továrny. Díky teďka momentálně tomuto. To je velice fajn. Proč ne? Teď máme spoustu... pozor, change in popularity. Jo, fajn. Upevňujeme naši moc, to je skvělý. Koho si dosadíme teď? Teď jsou tady většinou generálové anebo specialisti na námořnictvo, které my popravdě moc neřešíme, ale někoho si sem dosadíme. Asi takhle všeobecně. Naval max range factor, OK, dobrý. Dobrá tedy. Já si myslím, že naše mocnost krásně pomalu, ale jistě sílí. Mohli bychom ještě teda zase zpevnit trošku hranice tady u Rusů, ze kterých mám upřímně celkem velký strach.
že můžeme takhle Krakov pořádně vystavět, tady můžeme takhle udělat, ano, tady taky, tady taky. Nice. To se nám bude taky hodit do budoucna. Research speed 1% pro první tank. Dalo by se říct nějak tak. Máme zase nedostatky železa, jo. To je celkem průser. Takže bychom mohli tady postavit nějakou infrastrukturu v Bohemii, jako v podstatě ve středu Česka. To by nám mělo hodit teda kolik, počkat, 3 železa a my potřebujeme 6, to je celkem hodně, tyjo. Tak ale pokud to tam vystavíme úplně, takhle, by to mělo být v pohodě. Tak výborně, nové divize. Teďka si je pošleme tady k Polsku. Na Polsku bych taky velice rád zaútočil. Protože největší problém u nás s tím železem je totiž v artileriích, které sežerou toho železa poměrně hodně. Tak přemýšlím, jestli se ho nebudeme nakonec kupovat. Tady vlastně kupujeme tungsten od Němců, že jo, jasně. Nebo víte co, tak na tady tu výstavbu necháme to takhle na těch dvou. A zbytek si dokoupíme potom, až se to postaví. Uvidíme, kolik nám to bude chybět. Krásu, naše nedostatky železa teda jako jsou poměrně extrémní, co si budem. Aha, dobře. Nám to silně snižuje produktivitu. Bohužel. Dobrá zpráva je teda, že u našich infantry equipmentů už dochází pouze k obměně. Už nemáme nedostatek, díky bohu. Aspoň, že tak. Mohli bychom teda silně pokročit tady ve výzkumu u našich artilérií. Na to bych se chtěl teda velice zaměřit. Bude asi naše největší eso v rukávu. Trošku upevníme naši vládu. Protože politické síly máme teďka více než dost. Pak můžeme postavit ještě trošku té infrastruktury v Česku, proč ne? Možná by stálo za to ještě postavit třeba jednu tady civilní továrnu v Chorvatsku, které zase navážeme na náš plán zbrojních továren, takže tady asi Krakov ideálně. Já moc nechci stavit právě tady u hranice s Rusy, protože se toho trošku obávám. Na druhou stranu už máme poměrně dost zastavěné naše území. Takže nevím, jak to úplně budeme. Můžeme Tyrol trošku zastavět. Tam si myslím, že to bude v pohodě. Protože se všemi okolními státy bychom měli být za v pohodě. Nevím, jak teda Švýcaři. Uvidíme tak, jak se posuneme, co se týče našich motorizovaných divizí, nebo všeobecně nějaké motorizace, kterou zatím moc nedělám. Ale nevím, no, jako přímě se mi do toho zase až tolik nechce, vzhledem k našemu nedostatku železa a i gumy a tak dále. Nevím, jestli jsme na to úplně jako ready.
Aha, my můžeme vlastně zkoumat tady oba listy. Obě strany. To je fajn. Dáme si tohle, což nám přidá krásně 10% k autoritativnímu režimu. To je fajn. To je taky skvělá věc. Tak naše bunkry se krásně postavily. Tady se ještě dodělají dva. To je paráda. Ještě bychom mohli dát takhle trošku druhou frontu, kdybychom museli nějak silně ustupovat. Ještě tady do Katovic, můžeme mrsknout jeden. OK. Co tady děje? Proč máme poškozené civilní továrny? Nějaké vzpoury či co? Máme teda fakt strašně nedostatek těch artilérií, to je jako průser, a ono to je hlavně kvůli tomu železu, které máme nedostatek, tak si asi koupíme momentálně teda aspoň něco málo těch Němců. Oni nám to dají za jednu civilní továrnu, což asi oželíme, to si myslím, že je v pohodě. Můžeme zase trochu pokročit tady v naší výzbroji. Si myslím, že dneska to dáme teda ještě kratší, vzhledem k tomu, že trochu spěchám, ale příští epizodu bychom mohli teda dát třeba klidně půlhodinovou, nemám s tím problém. Pokud vám to bude tak vyhovovat, tak co by ne. Můžeme teda trošku pokročit v té naší motorizaci, aspoň teda lehce do budoucna, ať to potom nemusíme zkoumat zpětně. Tak počkáme se, až se nám vyzkoumá tady to. Dobrá, tady teď se ještě zvolíme novou věc, řekněme. Ty jo, tady to nám přidá celkem dost manpoweru. Už je celkem fakt hodně. Tady to jsou opět boosty na artilérie. To je taky fajn. Ale mohli bychom tady pokročit zase v této linii. Takže já to hnedka zakliknu. S tím, že tedy, já si myslím, že to pro dnešní epizodu tak nějak stačí, že jsme toho udělali zase opět celkem dost, sice zase žádný boj, bohužel, ale věřím, že teda příště už se k tomu konečně dostaneme. Nicméně, děkuji teda, že jste dnešní videjko sledovali až sem. Pokud se vám líbilo, budu velice rád za like, odběr, sdílení a určitě se těšte na další epizody za naše Rakousko-Uhersko, takže zatím čus.